Dobrý den, přátelé! Vítám vás u kurzu, který vás připraví na analytický oddíl Národních srovnávacích zkoušek, neboli SCIO testů, a to konkrétně na test obecných studijních předpokladů. Ten test obecných studijních předpokladů má dva oddíly. Má oddíl verbální a oddíl analytický. Ten analytický oddíl se zabývá takovými jako spíš matematickými dovednostmi, logickým myšlením a schopností zpracovávat informace z různých grafů, tabulek a tak dále. Verbální oddíl se potom zabývá prací s jazykem a prací s textem. A, takže my si v tomto kurzu ukážeme, jak přistupovat a jak nejlépe se připravit na ten, na ten analytický oddíl. Moje jméno je Marek Valášek a už 18 let učím lidi matiku, učím je logicky myslet, řešit různé hádanky a obecně rozvíjet takovéto deduktivní a logické myšlení. Založil jsem tal Matematikátor a jsem spoluzakladatelem LearnTube. V tomhle kurzu si ukážeme, jak se na ty SCIO testy co nejlíp připravit. Zdánlivě se na ty SCIO testy jako připravit nedá, jo? lidi si to často myslejí, ale není to pravda. Ten důvod, proč si to myslej, je ten, že SCIO testy testují dovednosti a nikoli znalosti, aspoň ty testy obecných studijních předpokladů. To znamená, nedá se na to našprtat nějaké jako kvantum faktů a, a pak jim to tam ukázat, jak jste se hezky naučili, jo? Pepíčku, očkrtni si. Ne. Test obecných studijních předpokladů s, uh, testuje vaše dovednosti, logického myšlení, dedukce, různého jako čtení informací a tak dále. A to se dá, tyhle si dovednosti ty se dají natrénovat. A natrénovat se dají tak, že si vyřešíte samozřejmě spoustu úloh, spoustu příkladů. A my si tady budeme v tomto kurzu ukazovat, jak k jednotlivým úlohám těch úloh nebo typů úloh je několik, budeme si za chviličku říkat, jaký to jsou, tak jak těmhle těm typům úloh jako přistupovat, na co si dávat pozor a budeme si ukazovat různé typy a triky, jak si ušetřit čas. Proč? No protože na ten SCIO test máte poměrně málo času. Ten SCIO test je koncipovaný tak, že hrozně málo lidí ho dokáže správně vyřešit úplně celý. Je to Neříkám, že nemožný, ale je to velmi obtížný. A to je v pořádku, my si o tomhle s tom budeme povídat ještě v dalším videu. Pojďme se teda teď podívat na to, co v tom kurzu najdete a co vás v tom CIO testu čeká. Jednak to budou úlohy spojené s grafy. Budete mít různé typy grafů a budete z nich muset vyčíst různé informace, dovozovat, možná i trošku počítat. Potom tam budou úlohy s tabulkama, budete porovnávat údaje v tabulkách, budete vyhledávat v tabulkách, budete dedukovat, které výroky mohou a nemohou být i pravdivé z, na základě nějakých údajů z tabulek. To všechno si ukážeme. Potom je tam další typ úloh, a to je porovnávání. Porovnávání hodnot. Tenhle jako oddíl toho porovnávání využívá znalosti z různých oborů matematiky. Můžete tam mít úlohy typu, co je víc, dvě třetiny z padesáti nebo pět třetin ze 30. Můžou tam být úlohy na procenta, můžou tam být úlohy na porovnávání třeba obsahů nějakých obrazců a tak dále. Vyřešíme si spoustu typů porovnávacích úloh. Další typ úloh, který tam bude, bude úloha typu, které tvrzení je dostačující. Jsou to úlohy, ve kterých oni vám dají nějaké informace a potom vám dají několik tvrzení a vy budete muset rozhodnout o tom, které z těch tvrzení je dostačující, aby něco byla pravda. Například, řeknu vám, číslo, nějaké neznámé číslo, je dělitelné dvěma a je dělitelné třemi. Určete, které z následujících tvrzení je jaksi dostačující pro to, aby číslo bylo dělitelné dvanácti. Číslo je dělitelné čtyřmi číslo je dělitelné 6, číslo je násobek 5. Jo? A vy budete mít třeba rozhodnout o tom, které z těch tvrzení, které oni vám dodali k tomu, k těm informacím, že číslo je dělitelné dvěma a třema, je dostačující k tomu, abyste mohli říct, aha, dobře, to číslo naše neznámé je dělitelné 12. Jo? Takovéto typy úloh. Ale můžou to být i různé slovní úlohy. Nemusí to být jenom čistě matematický. Další typ úloh, který tam je, je ve velmi jako hojném počtu, je takzvaná matematizace a verbalizace. Matematizace je to, že nějakou slovně popsanou situaci, Popíšete pomocí matematického zápisu. A verbalizace je naopak to, že máte nějak, nějakou situaci popsanou pomocí matematického zápisu a vy to převýprávíte vlastními slovy. Další příklady, které tam jsou, budou na procenta a na zlomky, to je celkem jasný. Potom tam budou úlohy řešené rovnicemi. Takže na to se taky podíváme. Potom jsou tam takzvané soubory podmínek. To jsou úlohy typu Franta jí k snídani buď to pečivo nebo vločky, k večeři nejí pečivo, pokud ho snídal, a nebo jí brambory, a nebo jí rýži, a maso jí pouze v poledne, ale to pouze, pokud nesnídal vločky. A vy máte třeba rozhodnout, jestli může snídat, může večeřet brambory, když, já nevím, snídal pečivo. Jo? Jakýhle typ úlohy. Další typ úloh jsou takzvané vynechávky, nebo já tomu říkám vynechávky. Je to poměrně jako matematický uh, příklad nebo matematický typ úlohy, budete mít dva výrazy a v jednom z, toho, z těch výrazů bude něco vynechaného, nebo možná ve obou a budete tam mít za úkol doplnit, co tam chybí, tak aby ty dva výrazy si byly rovny. No a poslední typ úloh je takzvaná Einsteinova hádanka. Ne přímo Einsteinova hádanka, taky se tomu občas říká zebry. Jsou to takový ty úlohy typu francouz pěstuje nebo chová kočku, ten, kdo bydlí v bílém domě, nechová koně, ten, kdo pije kolu, nechová kočku, jo, a tak dále, kdo pěstuje rybičky, nebo kdo chová rybičky, a tak dále, jo, znáte tenhle ten typ úloh asi. Tak všechny tyhle typy úloh si ukážeme, vyřešíme, a ukážeme si hlavně postupy, který vám umožňují nestrácet s těma úlohama zbytečně čas. Jo? Uh, u těch testů je hrozně důležitý šetřit časem. A v okamžiku, kdy něco nemusím dělat, něco nemusím počítat, tak to zbytečně nedělat. A ukážeme si typy a triky, jak ten čas co nejvíc ušetřit, protože u některých úloh se dá ušetřit fůra času tím, že nebudete dělat zbytečné věci a můžete to pak využít třeba u těch, u těch úloh, které jsou jako obtížnější. A taky si řekneme, jak zvolit správnou strategii, jakým způsobem si vybírat úlohy, u kterých třeba začnu a ke kterým se potom vrátím a tak dále. Budeme si o těchto věcech povídat. A taky je strašně důležitý, abyste trénovali a trénovali a trénovali. Já vám budu ukazovat spoustu různých návodů, postupů, ale vy si budete muset rozhodnout, který z těch způsobů toho řešení je pro vás ten vhodný, co vám sedí. Jo? Že já vám budu dávat nějaký typy, nějaký návody, nějaký rady, ale vy musíte trénovat a k tomu, abyste mohli trénovat, tak, je, tak samozřejmě potřebujete úlohy pod Většinou videí budete mít příklady nebo různé úlohy ke stažení, na kterých budete moc trénovat. A já už teď nebudu dál protahovat. Pojďme se podívat na první video, ve kterém si budeme povídat o čase a o strategii a o tom, jak je ten test hodnocený.